sebe. Poznáváš někoho? Ne. Byla to stará fotka. Byl ani ty a starý nebyl. Baka, Vando, baka! To je pro mě. Tak na svobodu. A vy jste taky sám. Ano, mám kocoura. Poslali mě sem. My tady máme teď trošku jiný starosti. Jestli mi rozumíte. Nevím, co mám dělat. Spí? Jak kdy? Právě docela v cajku, Alois. Ta mašina má vepředu takový jako velký Prsa. Sara pésu. Lisičku, co tady děláš? Žádná nacistická. Že to říká srovnatný s pánem Bohem Bachku. Stojte, Heidle! My se vždycky uměli zeptat. Haleluja.